Tady jsou 3 znaky, že je tvoje cashflow v ohrožení. Nesleduj své cashflow. Nesledovat své cashflow je jako řídit auto se zavřenýma očima. Pokud pravidelně nesleduješ své cashflow, můžeš snadno sklouznout do problému s likviditou. Sleduj své cashflow a optimalizuj timing příjmů a výdajů. Nevyužíváš nástroj na řízení cashflow. Díky nástrojům na řízení financí ve firmě můžeš získat okamžitý přehled o všech penězích na jednom místě. Automatické propojení s bankou nebo účetnictví ti včas ukáže případné problémy s cashflow, takže se vyhneš nepříjemným překvapením. Namísto složitých excelovských tabulek a ručního přepisování dat ti moderní nástroje ušetří spoustu času a minimalizují riziko lidské chyby. Navíc získáš přehledné reporty a grafy, které ti pomohou lépe porozumět finančnímu zdraví tvojí firmy. Zaměňuješ zisk za vydělané peníze. Většina podnikatelů se soustředí na zisk. Ten přitom nepředstavuje okamžitý příjem peněz. Představ si, že zákazníkovi pošleš společně se zbožím fakturu. Peníze ti přistanou na firemní účet až v okamžiku, kdy je tvůj zákazník uhradí. To může být za 2 týdny, za měsíc, ale taky později. O rozdílu mezi výnosy a ziskem ti řekneme v jednom z dalších videí, které pro tebe připravujeme společně s Cashflow. Tak nezapomeň sledovat Nekrachni.